Takže 3, 2, 1. Akce! Vážené divačky, vážení diváci, počin, který hodláte v následujících minutách zhlédnout, je počinem výjimečným. Říkám to z pozice ostříleného divadelního hlasatele, který za svou kariéru viděl již bezpočet takovýchto pokusů o originalitu. Kolegové se dlouhodobě specializují na takzvaný MBP, tedy mobilní body performance vystoupení, kdy na vybraných místech poctí náhodné kolemjdoucí svoji prvotřídní show. Koordinace pohybů těla, vytrvalost a umění potlačit zlost z možného neúspěchu jsou atributy, bez nichž se v tomto odvětví neobejdete. Následující video je také výjimečné, protože skupina Dark Slide tvoří unikátní celek neutuchajícího přátelství a nezlomné soudržnosti. Prosím, nasaďte si ochranné brýle. Začínáme. Vidíte na ní? Mám jít? Vidí mě? Pojď, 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 pojď. Thank you.
Co myslím? To by si na mě přesvědčil za nic.
Vidíte to? Budeme kultury, město kultury, do piče. Tak už víte, že je zde filmový festival, světová přehlídka filmů, tvůrců a hvězd. Nebo tady správněji hvězd, tvůrců a filmu. Petrožalskom mostě kolejnice rostě, ale policajt
jsi tady? Ha ha ha.